prdel, vyhrává. Moc pěkný prdelky. Švrst. Kurce, já jsem zapomněl fandit, sorry, vole. Co je kutři, ty vole? Zaberem trošku. Ale oni odpadnou. Kucí, vole. Nic, já jdu domů, ty vole, to jsem, neplatím 50 Kč za tohle, ty vole. Mám to na sebe. Ty vole, já se jdu slíknout, ty vole. Vy nemáte brankaře, no. Chceš nám něco říct? To nenatočil, to je v prdeli. Vole, čendo, ty vole.
Zabělý. Vole, teď jsem to viděl. Se to láme. Všechno tam je, neboj. Skenda. Má ruka, ne? Aby to kopnul do ruky. Pak si to přehrajeme, já to natočil. Kdybych chtěl čepici, už ji tam hodím. No, jak vlastně mám, ty vole? Tak hat-trick vždycky, vole. Thank you.
myslím, že to mám. Ty tady někdo letěl, ty vole. Fauly, vole. Ty vole, ty jsi zafackoval, jo? Domlátil to ještě? Domlátil. To je čurák. Bacha na tyhle bajnlovky, ty vole, on si to nakopne a pak doběhne. Myslím, že jo. Když občas si vole zapomínám natáčet, jenom koukám. Říkal jsem opatrně, ne, čuráci! Jdi do prdele. Jo. Ale tvoji prdelku mám, neboj. No co to bylo, ty vole? Nekecej, ty vole! To si děláš ve jména, ty vole, ještě jsem to vypnul před tím. Já to pak spočítám, ty goly, vole, jestli budete podvádět. Jo, to znám tohle. Z toho bude gol. Ale!
vezou. A teď si vem, kdybyste měli pořádního brankaře, vole. Mára se namosal. Co to je, ty vole? Co jsi? Ty vole. Brankář, to je slabina, no. Sam? Nedaj. Jste nějak přestali hrát? To je 10? 10. Že teďko, jak se to ubránili, tak pak jste jako všichni jako vyvrazili. Co myslíš? Ano. To první dojím. A to nevidím. Dobře. Jste mý stranou náhodou. Dobrý, tak první třetinu máme.